Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás tak jako každý všední den naživo na svém facebookovém a youtubeovém profilu s komentářem k dnešním aktualitám. Starosta Řeporyjí Novotný čelí řadě trestních oznámení a nyní mu policie sdělila, že zahájila trestní stíhání. Stručně řečeno, starosta Řeporyjí se chová jako magor, který vyhrožuje smrtí na potkání každému, jehož názory vyhodnotí jako důvod pro jeho fyzickou likvidaci. Naposledy se terčem jeho výhružek stal bývalý policejní prezident a jeho jmenovec Stanislav Novotný. Nepochybně ctihodný člověk a demokrat. Zdá se, že konečně pohár přetekl. Oficiální představitel ODS, kterého veřejně podporuje předseda ODS Petr Fiala, se chová veřejně jako násilnický blázen. Dlouho se zavírali oči. Kdyby tak jednal politik SPD, tak je celá kavárenská fronta v pozoru a ječí o ohrožené demokracii. Politik ODS a starosta Řeporyjí Novotný, ale podle novinářů, rádoby v úvozovkách demokratických politiků a aktivistů, může jednat jako násilník. Protože pokud se tak vymezuje proti SPD nebo jiným nepohodlným osobám, tak je to považováno za věc, která obhajuje demokracii. Česká televize a další média dělají, že nevidí a neslyší. Kde je tým reportérů a další takzvaní strážci demokracie? Mlčí. Kdyby starosta Řeporyjí Novotný někoho skutečně zlikvidoval a pověsil, jak vyhrožoval, možná by udělali reportáž na téma, že šlo o skutek na obranu demokracie. Násilí v politice je strašné a vede nutně k politickým zločinům. Nedávno jsme si připomínali justiční vraždu Milady Horákové. Její vrazi byly stejného politického vyznání jako pan starosta Řeporyjí. Ten názor se prezentuje jednoduše, ten jejich názor. Nelíbí se mně tvoje názory, zlikviduj tě. Tento názorový proud reprezentuje starosta Novotný. Hnutí SPD bude vždy bojovat za svobodu a demokracii pro všechny občany a nesouhlasíme s jednáním lidí, jako je tento nejznámější představitel ODS. A pojďme k druhému tématu. Senátoři denně vymýšlí, jak se zviditelnit, jelikož nějakou smyslplnou prací pro občany jim to evidentně vůbec nejde. Po výletě na Tajvan přišel další senátor s nápadem, jak odpolitizovat Českou televizi. A to tak, že radu České televize bude volit také Senát, který je samozřejmě plný politiků. A důvod? Senátorům vadí, že se do rady ČT dostali letos i díky hlasům poslanců SPD nově lidé, kteří konečně začali dbát na řádné hospodaření České televize, vyžadují dodržování zákona, nepřikivují na vše, co jim ředitel Dvořák předhodí a nebudou mlčet k masivnímu zneužívání televize nás všech, placené z peněz nás všech. Potíže samozřejmě uvnitř televize, kterou fakticky nikdo neřídí v souladu se zákonem. Přesněji ji řídí ti, kdo si ji zprivatizovali, jednotliví redaktoři a šéfové rubrik. Někteří z nich dělají svou práci slušně a objektivně. Další, a jsou to ty nejvlivnější, bohužel společnou televizi zneužívají k prosazování svých názorů a likvidaci svých třídních nepřátel. Hnutí SPD navrhuje konstruktivní řešení problému. Prosazujeme zrušení koncesionářských poplatků a transformaci ČT na státní příspěvkovou organizaci pod kontrolou Nejvyššího kontrolního úřadu. Zákon na zrušení koncesionářských poplatků jsme již do sněmovny podali. Bohužel nám ho tady vládní většina, hnutí ANO, ČSSD a KSČM blokují. Podpořte nás prosím ve volbách, ať jsme silnější. Je nutné zavést jasnou odpovědnost odpovědných a vymahatelnost dodržování zákona o České televizi, který objektivitu a vyváženost přikazuje. Věřím, že kontrolované, transparentní hospodaření by přineslo také občanům velké úspory na provoz České televize. A pokud by úspory nestačily, přihodil bych zrušení Senátu. Tohle slepé střevo české politiky nás stojí víc než 500 000 000 ročně a efekt je nula.
pokud pominu pobavení a smích nad absurdními názory a nápady části senátorů. Tak přeju vám krásný den, mějte se hezky, užijte si zbytek dne. Já jdu zase připravovat další nové zákony. Teď připravujeme už k finálnímu podání zákon na zestátnění exekutorů. Držte nám palce, budeme to tlačit, je to v souladu s naším volebním programem. Tak a těším se s vámi zase na viděnou tady na mém YouTubeovém a Facebookovém kanálu.